Dobrý den, vítám vás na Jižních svazích Zlína. Jmenuji se Barbora Hroldová a dnes jsem si pro vás připravila obchodní prostory, vhodné třeba právě pro vaše podnikání. Dvoupatrový objekt na ulici Středová u druhého segmentu byl dříve využíván jako kavárna nebo také psí salon. V budoucnu můžete provozní plochu 160 metrů čtverečních využít podle svých představ, například jako kancelář, menší obchod, salon nebo provozovnu rozličných služeb. V obou patrech jsou vlastní sociální zařízení. Navíc má každé patro vlastní vstup a je tady možné je využívat i zvlášť. Objekt se nachází ve frekventované části města, dobrou dostupností, bezproblémovým příjezdem a vlastním parkováním. Pro bližší informace mě neváhejte kontaktovat.